kam ten Tresrik to kouzlo zesílá. Další vyřízený. No, tam ohnivou kouli, satín ti doplní manu. Tak. A my utočíme tady toho. A tady to. Silku, ty jsem toho zadního. Ten to schytal nejméně. Jsi zatím vůbec nic, asi zatím vůbec není zraněný. Dáme. Tak. Zaměřil tady ty čtyři, na ně se šle bok, dobře. Tak. A tady ten už zdrhá. Zkusil se jim od cílku. Něco zahlít. Before you lied reminds of a ranger. Apparently this was a member of the group which went in here a few years ago. Před tebou leží ostatky, zbytky, pozůstatky, prostě před tebou leží zbytky, ostatky nějakého rangera. Patrně tento byl členem té skupiny, která šla sem před pár roky, která šla sem. Byl členem nějaké skupiny, která šla sem před pár roky. Heleme se, co tady má u sebe. Near the skeleton you find ranger's armor. Blízko toho kostlivce ty nacházíš rangerskou zbroj. Ale zlato tady má nějaký. Paklíč. Šperhák, dáme Silkovi. Šípy. Šoupnem Torgovi. Tam nějaký léčivý lektvary, to dám Trasrikovi. Gryban si rovnou tenhle vypije, tenhle lektvar. Taky boty, dlouhý luk. Krátký meč beru. Tohle tady nechám. To nepotřebujeme, stáhat sebou. Grybane, ty si vypije ten lektvar léčení. Nevím, jestli by tomu si něco přidalo. Kolik má životu. 95. Tak, to je nějaká ta kostra toho rangera. Nechal jsem na ní to brnění, rangerský nějaký to kožený brnění, kožený oblečení. Tak. Koženou zbroj prostě. Tak. Ještě tak 4 hodiny a budu končit. Jinak jak se zdá, tak tu nic není. Ještě nahodím tu křišťálovou kouli.
Tak musím zpátky tam tím vstupem dolů. Pojď tam, po tam těch druhých schodek dolů. Kam jsem to šel? Kudy mám jít? Jsem šel na opačnou stranu. Jsem na východ. Jsem prošel tu falešnou zdíli, jo, tady jsou ty schody dolů. Tady mám nějaký ten storage key, klíč od skladiště. Mám tady, dobře, takhle. Žádný ty ptáci, ty pijani, ty krve, žádný bacakeři, krve cucáci, krve vycucávači, vysávači. In this chest you find a few dried herbs. V této truhle nacházíš pár sušených, usušených bylin. Tyhle dvě dám tady k tý satín. Tohle. Tady. Má tu modrou sebe. Tady má tu modrou. Ta modrá léčí šílenství. Ta červená léčí stárnutí, ale to nepotřebuju. Jak je vidět, jak tam prostě v té hře nestárnou ty postavy. Ta ani za použití tam toho kouzla zrychlení. Tady ta bílá kytka léčí otravu, léčí jed, vylečí otravu prostě. A tady ten čtyřlístek to léčí to omráčení, chromení, paralyzování. Ještě něco. V této truhle si nacházíš pár sušených bylinek. Co jsou nějaké tady balíčky? Packet of herbs, balíček bylinek. Co to je? Tam to torgovi. Taký balík bylinek, balíček bylinek. Packets of herbs, magic item, balíček bylinek, magický předmět. Kde má ten druhý balíček, když jsem dával dva, ne? Druhý jsem dal týhle. Balíček bylinek, magický předmět nějaký. Pak zkusím identifikovat, co to je zač. Že se mi zabojuju a už budu končit.
ten blok na ně dám. Od toho krajního útočte. Vy taky. Tak, na ně hoď tornádo. Tady ty. Tak. Až po tomhle, tak. Bacakr minul, já to vykrývám ten útok tady toho. Griban to vykrývám, dobře. Griban to nevykrývám, ale jenom dva, že budete mu ubrat. Tornádo. Tak, přijďte si blíž ke mně. Bok na mě hodím. Tak, už to taky věří tyhle násosky, ty krv cucače. Krv vycucávače. Tenhle dva vyřízený, naraz, ještě tenhle. Udělej, chcípni už. Jako doražte. Dobře. Dorazil jsem ho. Jednou ránou. Tady omrknu a už si to musím uložit a končit. Nakouknu se. Už na to kašlu, uložím to a končím pro teď. Končím, stopnu to, je to.